Toto video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. Tak co, Petřičku? Už víš, kam půjdeš na školu? Musíš se ale dobře rozhodnout, protože to vážně ovlivní tvůj život. Jenže já nevěděl ani týden před odevzdáním přihlášek. V tu dobu jsem chtěl programovat počítačové hry. Takže jsem se přihlásil na elektroprůmyslovku. Jako školu, která by k tomu měla být nejblíž. Jenže... Prostě byly to zabité 4 roky. Programování bylo na úrovni robota Karla. Takže... Trefa mimo. Když jsem si potom vybíral vysokou školu, dal jsem si přihlášku na elektro a geodézii. Nakonec jsem si vybral geodézii, protože mi to tam přišlo hezčí prostředí. Taky tam na rozdíl od elektra nebyli jen dlouhovlasí vyhublí kluci v prestižkách, ale byly tam dokonce holky. Jako živý, reální holky. Vystudoval jsem geodézii a dokonce s červeným diplomem. Ale koukněte na mě. Dělám geodézii? Ne. Takže trefa mimo číslo 2. Nakonec je moje povolání, no, něco mezi učitelem a šaškem. Rovná se lektor. Tada! Co jsem vám tím příběhem vlastně chtěl říct? Dvě věci. Za první. I když se netrefíš při výběru školy, nezoufej, není to konec světa. A když vydržíš hledat, nakonec své povolání najdeš. Na druhou stranu, když to zase dobře trefíš, tak ty roky ve škole nemusí být úplně zbytečně promrhané. Prostě vyplatí se hledat už relativně v mládí a trefit přibližně tu správnou školu. Možná jste si všimli, já používám slovo povolání. A ne třeba zaměstnání nebo práce. A dělám to tak záměrně. Zaměstnání je totiž divný slovo. Nemám ho rád. To slovo mi zní, jako kdyby nějaký zaměstnavatel říkal: takže, hele, mám plán. Šoupneme je na 8 hodin k nějakému stroji, aby byli zaměstnaní a nedělali problémy. A nebo to slovo práce. To mi zní jako... Kdo jsme? Jsme pracující! Co budeme dnes dělat? Pracovat! Proč budete pracovat? Abychom měli peníze! Proč potřebujete peníze? Abychom měli na jídlo! Proč potřebujete jídlo? Abychom měli sílu! Proč potřebujete sílu? Abychom mohli pracovat! Práce pro práci. Jaký to má nakonec smysl? Když to povolání se rovná práce plus smysl. Zkus si představit, co když tu nejsi proto jenom, aby si pracoval a jedl a spal a pracoval a jedl a spal a pracoval. Zkus si představit, že je tu třeba někdo, kdo tě do tohohle světa vyslal, abys tu měl nějaký cíl, aby tvůj život měl nějaký smysl. Zanechal tu něco hodnotného pro celý svět. Zanechal tu třeba i něco, co překoná i smrt. Peníze budou po smrti k ničemu. Věci reznou, rozpadají se, jsou zapomenuty. Ale hodnoty, které mají smysl, přetrvají. Jak by mohl vypadat náš život, kdyby jsme nehledali jenom zaměstnání, ale povolání? Jak by vypadala naše společnost, kdyby byla plná lidí, kterým nejde jenom o peníze, ale i o zanechání odkazu? Třeba takhle. 3 návrhy. Za první, cokoliv děláš, dělej kvalitně. Ať už děláš projekt do školy nebo doma vysáváš, dělej to krásně, dělej to speciálně, dělej to nečekaně dobře. Za druhý, hledej povolání, které má pro tebe smysl, i kdyby za něj nebyl placený. Ať je to něco, co ti dělá radost a co tě naplňuje smyslem. Ať je tvé povolání něco, co bude hlavně
pro druhé. Protože každý má hledět ne pouze na svůj prospěch, ale na prospěch společnosti.